tomu. Takže, než přistoupíme ke čtu, nejdřív ty Báro, řekni, jak jste se vlastně s Jakubem seznámili a jak došlo k této spolupráci. S Jakubem jsme se seznámili někdy asi v 5 ráno na baru. Nebylo to tak, ne. Já nevím, kolik bylo hodin. Ne, ty jsi nás seznámil s Jakubem. No, ale nebylo to v 5 ráno, ale v 5 odpoledne. Bylo to prosím vás v Hrabalově Kersku na každoročním festivalu Hrabalovo Kersko. A Baru, já ti doplním, protože když mluvíš o Hrabalovu Kersku, tak my tady máme dneska Bronislava Kubu, který tuto akci pořádá. Má krásný ateliér Kuba, no, se jmenuje. No, kde pak je tamhle? A moc ho zdravíme a jsme moc rádi, Broňo, že jsi přišel. Já děkuji. Ano, a tak jsme se s Kubou seznámili a ano. Tady pan Prostějovský, absolutní... Pan Prostějovský, říkám... Já vím, já vím, ale se říkáme. Dobře, tak je. Ne, to by bylo. Tak... myslím, že neexistuje v Čechách jiný větší specialista a naprostý odborník na světový i český muzikál, než je Michal. Tak jeho vlastně napadlo nás dva dát dohromady a vymyslet to muzikálové CD. Já jsem za to nesmírně ráda, protože vlastně po asi necelých 30 letech průběžného angažmá v nejrůznějších divadlech a v nejrůznějších muzikálových projektech jsem ještě nikdy nemohla, nebo teda nenatočila žádné muzikálové CD. A svoje. No prostě, i když jsem v těch muzikálech zpívala, tak jsem prostě žádné muzikálové CD nenatočila. A Michal byl první, kdo mi tuhle příležitost dal a tuhle. Bylo mi ctí, potěšením a vepřovými vody. A národním svátkem. No. Takže... No, co bys ještě k tomu řekl? Já? Jseš rád? Velmi, samozřejmě, že jsem velmi rád, protože já si myslím, že tento projekt měl smysl a má smysl i z jednoho prostého důvodu a to proto, že naše hlasy s Baronkou jdou velmi hezky dohromady. Aspoň si to já myslím. Já si to myslím taky. Doufám, že i vy si to budete myslet, až si desku poslechnete a jsem moc rád i za ty skladby, které tam jsou. Je to hezky tak jako všechno vyvážený. Baruška tam má 4 solové skladby, já tam mám 4 solové skladby a máme tam 4 duety. A z dramaturgického hlediska byl největší ostrý můstek, jak to vytvořit, aby to nepůsobilo jako láska nebeská. Tak. Jo. Aby to bylo zkrátka jako, aby oni jako osobnosti k sobě ladili, aby ty písničky, které zpívají, měly logiku a aby se netvářili na něco, co nejsou, že jo. Ano. A teď to já poprosím hlavně Ondřeje, jak vlastně on to vidí, tuto spolupráci a ten vstup do tohoto projektu ze svého pohledu. No, ono to bylo dost bizarní, tak ono to mělo svoji genezi, že jo. Protože začalo to tím, že Michal mě poslal naspívanou Spásu duše mé, že jo, což je vlastně závěrečná árie z Johanky z Arku. A nic mi k tomu neřekl. A já si říkal, pane Bože, kdo to zpívá? A si říkal, co to je za holku? Tak jsem mu říkal, prosím tě, kdo to zpívá? A on říkal, Jakub Hübner. To je holka nebo kluk, nebo kdo to je? Nebo co to je? Opera, říkal, ne, to je prostě, to je kluk, ale on má neskutečný kontratenor. A já jsem si říkal, no dobře, ale jako zpívat árii Johanky, když to bude zpívat muž, není to trošku takové, dejme tomu perverzní, nebo a jenže, samozřejmě, že v barokní opeře, tak tam nebyly ženy připuštěny, že jo, to zpívali všecko kastráti a pak kontráty. No, takže přesně, takže, a to byli neskuteční zpěváci, a to byly tehdy šílený hvězdy, jo. A tak jsem si říkám, tak vlastně, proč by to nemohlo být? Ale tak jsem to pro jistotu poslal ještě Gábině Osvaldový. A říkal se, hele Gábino, co to musím tu říkat? A on říká, kdo to zpívá? No, jak ti to připadá? Ta ženská zní nějak trošku divně, ale tak jako vlastně, je to takový zvláštní, ale zpívá to skvěle. Já jsem říkal, no to je Jakub. A ona zareagovala přesně, Jakub? Jakubát nebo Jakub, nebo kdo to je?
Já jsem říkal, ne, to je kluk. A mě to Michal Prostějovský poslal, prostě on zpívá tímhle tím kontratenorem. A to nespívá každý kontratenorem, že jo? I tenoři někteří zpívají tímhle tím vysokým hlasem. A teďka já vlastně nevím, jestli přecházíš do falzetu, nebo jestli nepřecházíš do hlavového tónu, nebo... To je podle mě to hlavový zesílený falzet, si myslím, že se tomu jo? říká. Protože je to, není to hlavový, u tebe vůbec, to je to vlastně umění, protože že jo, každý přejde do falzetu, ale ten zvuk tam bývá strašně veliký a citelný. A největší jako vzácnost u těchto hlasů je, když oni přejdou vlastně, že vy vůbec nevíte, jestli zpívá hlavovým tónem, nebo jestli je to ještě plný hrudní tón. Jo. No a takže, já si říkám, no tak jo, dobře, tak jako jo, jasně, ať to naspívá. No a potom za mnou Michal přišel ještě, jestli bych neměl nějaký duet pro Báru a pro Jakuba. A já jsem tuhle tu písničku kdysi napsal, nějak jsem to měl, no, takhle, tak jsem ji dodělal. A říkal jsem, hele, tak mám tenhle ten duet, říkal, ale bude to hrát orchestr Českého rozhlasu, symfonický orchestr. Říkal, protože to není vůbec standardní produkce, že? Protože kdo si dneska může dovolit zaplatit prostě, protože tam sedí 60 lidí a každý si za tu frekvenci vezme 2000 nebo kolik. Si to vynásobte, kolik stojí 3 nebo 4 hodinová frekvence plus studio a tak. Ne, je to strašně drahý a Michale, klobouk dolů, že to by jako producentovi se podařilo tohleto všecko, nevím, co je zatím, ale nic... Po produkce, Českým rozhlasem. Ano, dobře. A děkujeme i jim strašně, protože jako, že šli do toho projektu zřejmě za nějakých laskavých podmínek, nebo já nevím, jste se domluvili, prostě participují na tom. Ale je to opravdu, je to velmi složité v současné době natočit takovouhle desku. No a potom jsem poprvé říkal, Michale, hele, no tak to otextuj. To jsem zvědavý, co napíšeš, milostnej duet, to nevím, jako jestli by to fungovalo. A, no a Michal přišel s tímhletím textem, který, myslím, k tomu prostě udělal to velmi šalamounsky. Vědma radí mladšímu kolegovi. Neskušenýmu. A nebo jestli kolega, cokoliv prostě mladšímu. Člověkovi, který potřebuje radu. A tam za vodou vrátil si, že? Ano, tak, jo? Přesně.